abych je ohlásil bombul. Proti této nemoci zná lékařská věda dva léky. Bohužel ani jeden nepomáhá. Nudíte se? Kupte si medvídka mývala! Na trase B se ztratil 5letý chlapec. Neumí česky, slyší na jméno... Kolia. Předejte ho prosím dozorčímu v kterékoliv stanici. Děkuji vám. Kolio, ty neboj se. Hlavně nikam neuběgaj a normálně zůstaň v metro, my si tě najdeme. Zdrav tvůj. Konec hlášení v ruském jazyce. No výborně, jak vám to jde.